Tereska nám utíká. Teresko, nazdárek. Pojď sám, ne, Teresko. Ukaž se nám, Terezu, jak jsi se dneska vymodila. Ty vole, digvona. Ukaž se mi, Teresko. Tady. Terezo. Teresko, tak co, už máš chlapa? Máš chlapa? No. Hej, Zlatovlásko. Ty bože, nezničíš. Zlatovlásko, za kolik chodíš? Za kilo. Dáme, ne? Počkej, jak vypadá šuka tvoji postavu? Tak máš velký prsa. Azar, musíme zabrat. Ty vole. Jak ti to sluší, ne? Ty vole. A krásný boty má ode mě. Ukaž, Teresko. Kočka. Ty vlasy prvá. Pojď sem, auto jede, Terezo. Můžeš stopovat. Pavle, mávej.